Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u náhodné věštby. Já právě teď oslavuju, protože jsem díky vám dosáhl hranice 3 milionů shlédnutí. Já jsem to sledoval teď posledních několik dnů a vlastně jsem minulý týden připravil i věštecký speciál, jenom jsem ještě nechtěl dávat, že to je za 3 miliony views, když to ještě přesně nebylo. A teď jsem vlastně udělal i tu speciální akci s rokem se špalíčky, tak to je vlastně všechno napojené na tu hranici 3 milionů shlédnutí. No a teď už jsem tady pro vás, abych se podíval znovu do karet a tentokrát v náhodné věžbě téma dávají karty samotné. Takže já si je tady zamíchám. A jsou to karty po naučení duše, takže ty nám dají téma dnešního výkladu a pak uvidím, jaké kartičky si vezmu na pomoc. Udělejte krok vzad. Udělejte krok vzad. Tak jo, tak já udělám sám vnitřně krok vzad, jako kdyby žádné hranice ještě nepřesáhnul a nedosáhnul. Ono to je vlastně podobné. No ne, tady ten panáček stojí předtím, než projde tím ohnivým kruhem. Pojďme si to přečíst. Já si tady vezmu knížečku a uvidíme, co nám to poví. Máte pocit, že věci, o kterých byste měli rozhodnout, jsou nad vaše síly? Obáváte se toho, že zvolíte špatně a že to sebou může přinést negativní následky? Pravda je taková, že stojíte na rozhodující křižovatce vašeho života a vaše činy povedou k významným změnám. Udělejte krok vzad a důkladně si promyslete své možnosti. Vstupujete do nové fáze dospívání vaší duše a rozhodnutí, která nyní uděláte, ovlivní váš život na několik následujících let. Což mi teď připomíná, já jsem tady o tom ještě na YouTube kanále vlastně nemluvil, ale možná trošku v casual show, že vlastně dělám i změnu vlogu tohoto YouTube kanálu ve všech barvách života. Což mi teď úplně ladí tady s tím poselstvím. Teď nevím, kde jsem skončil. Udělejte krok vzad a důkladně si promyslete své možnosti. Vstupujete do nové fáze dospívání vaší duše a rozhodnutí, která nyní uděláte, ovlivní váš život na několik následujících let. No to jsem si právě říkal, jo, na několik let mě ovlivní to, že si změním to logo. Posláním vaší duše je učinit vaše rozhodnutí s jediným záměrem, sloužit vašemu vyššímu já. Přesně. Neohlížejte se na vlastní bezpečnost a povinnosti vůči jiným. To jsem tam taky hodně cítil, že v tom novém pojetí toho loga to bude víc jako o mně, jako co všechno já představuju v rámci všech barev života. Nebude to navázané tolik na vás, ale na druhou stranu se tím spoustu věcí vyjasní. A budete-li sloužit svému duchu, oslovíte je mnohem efektivněji, než by dokázalo vaše ego, a také se budete cítit ve své kůži a bezpečí. Po naučení vaší duše posaďte se tiše v rozjímání u nohou svého vnitřního učitele a modlete se. Zbavte se svých očekávání ve spojení se světem a naslouchejte své duši. Modlete se za klid v mysli, aby se vám tak dostalo rady a vedení od vašeho vyššího já a modlete se také za to, abyste měli sílu je následovat. Jo, to je přesný. Takže to je téma, které nám dávají karty a pojďme se ještě podívat. A já teď jaký vezmu karty k tomu. Já bych k tomu mohl vzít tarot pana Rohlíčka. Já jsem je musel tady najít na vedlejším stole. A chodí mi vyložit dvě cesty. Když uděláte krok vzad a když ho neuděláte. Jo. Já musím říct, že v mém případě to stálo obrovské úsilí jakoby vnitřního přemýšlení, přemítání nad tím, jak to všechno nejlíp udělat. A konec konců i ten proces toho, té tvorby toho nového loga byl poměrně dost náročný, aniž bych to čekal. Takže, ale už se zrodilo, teď už ho jenom vytvořit. Tak, ono to nějakou chvilku dá, protože není nejjednodušší.
Tak. Dobře. Dobře, tři. Vzad, když ho neudělám, a když udělám krok vpřed, jo. Tak, když udělám krok vzad, přinese mi toto dobré, kolo štěstí má takby velmi silnou kartu, vlastně nejsilnější, a pomůže vám to rozejít se s minulostí, s důstojností, jo, že vlastně vstoupíte do nové etapy, ale ještě poděkujete. Jo, ještě za něco poděkujete, něčemu se pokloníte. A to vnímám taky, jo, přes to logo. Jakože to není jako, že ho schazuju ze stolu, nebo že bych nebyl za něj vděčný, ale poděkoval jsem mu za to, že tady byl ten mráček růžovej. Poděkoval jsem mu za to, že provázel mě, vás. Jo, tak je to podobný v tom, co potřebujete udělat vy, ještě poděkovat za něco z té minulosti. No a pak je tady ještě informace, že tím, že udělám krok vzad, tak vlastně udělám prostor k tomu, aby mohlo něco přijít. Že vlastně jsem stál na místu, kam měl někdo zakotvit. Nebo něco mělo zakotvit. A já jsem musel udělat krok zpátky, aby ta dotyčná věc, dotyčný člověk mohl jakoby vstoupit. Když ten krok vzad neudělám, tak tady máme nějaké dočasné potíže jako ve vztahu k někomu, k něčemu, a bude tam nějaké vynucování si financí, a je tam i taková velká touha něco započít. Ale mně chodí, že to esoholí tady představuje teď tu odvrácenou stránku, jako to ego. Jo, jakože honem rychle to potřebuji vlastně udělat, proto nechci udělat ten krok vzad. Jo, lpím na tom, že to udělám právě teď, že už to nebudu přezkoumávat. Takže to je ego, který mě může pak vlastně sklepnout dolů. Může to být partner, který mě sklepne, jo, který mě zastaví. A bylo by to možná ještě i fajn, kdyby to udělal on a ne potom třeba okolí. A co se týká toho, když uděláte krok vpřed, tak tuhle tu kartu, tu už jsem zahlédnul, když tady vypadla, říkal jsem si, k čemu bude dobrá. A tam je pocit, že vlastně všechno vím, že už mě nemůže nic překvapit, že moje intuice přeci funguje. Ale je v tom dost velká nerozvážnost, to je to páže mečů. Vlastně je to takové bez kompromisu. Jo. Když se podíváte na ty karty, tak tady vlastně není barevně žádná jako jiná varianta. Možná teď se to vylepší. Nevylepší. Máme tady samý meče. Jako chci zvítězit. Jako já přece zvítězím. Jo, tím, že udělám ten krok dopředu. Ale já si tím odseknu nějakou možnost. Mně chodí, že to eso mečů je sice vítězství, ale vítězství na úkor druhých. Jo, že tady v těch ještě je, že zapojuju do svého rozhodování druhou stranu. Tady to je, že si jedu po svým. Takže tady to je dobrý pouze tehdy, když to není vázané na někoho jiného. Na klienty, na kamarády, na rodiče. Když se to týká čistě jenom vás, jo? Tak potom ano. Ale jakmile je na to někdo navázaný, pak tam budete tratit v přátelské rovině nebo v té biznisové, to už je jedno. A podle biznisu, když bych se na to podíval čistě jako z biznisu, vychází nejlíp skutečně ta varianta udělej krok vzad. A možná i v téhle kartě potom je prozkoumání vlastně statistik, jo, firemních. Tady, když ho neudělám, tak bych tam musel mít nějakého dobrýho auditora, jo, který mi udělá audit a já se vlastně podle něj jako zařídím. Tak takhle. Takhle vyjevily karty, no. Takže pokud možno udělejte krok vzad, všechno prozkoumejte, promyslete, prociťte, navnímejte, nechte přijít další informace a pak teprve, až budete mít to celé spektrum, tak se rozhodněte, že pak můžete zapojit tu intuici. Nedovolte, aby intuice byla
řekněme, takovou ezoterickou alibistickou bedličkou. Tak jo, mějte se krásně.